Dámy a pánové, já vás vítám u herní série Tom Clancy's Rainbow Six Extraction. Doufám, že se vám videjko bude líbit, nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a jdeme na to, enjoy, užijte si videjko. Co když ti dojdou všichni? Ta hra na to má fail safe. Jo, že prostě, když bys měl jich spoustu, takhle mimo službu, tak tě začne postupně vracet. Ale odserou to tvoje. Je rozdíl v obtížnosti, když jsme dva nebo čtyři? Jo, že vlastně i když vytáhneme jednoho, tak ty tam máš ukázanýho tvýho operátora, který je mimo službu a mě to ukazuje mýho. I've made my peace. Have you? Tak já si beru toho z první mise. Tak já se vezmu flashbangy, vezmu ten recon... Jo. Dobrý. Teď asi vyhovoval, ne? S tím vektorem. Mě vyhovoval ten scan, protože ten kolon je mi k prdu, to nepoužívám. A oni na ten bait ani nejdou, jdou po mně. Zase ten, který ho mám já, ten puls, tak ten má heartbeat senzor. Jako ability. Takže jsem schopný skenovat hnízda. Jo, takhle jako by na dálku. Five, seven, a jdeme. Jo, to už tady dělám čistku. Jo, literally čistku. Jo. Teďka musíme najít teda... Najít toho operátora, najít ty operátory naše. I'm reloading. Here's a medkit. Co tady náboje hnedka? Tu je medkit. A další medkit. Tak ten jeden si vem, já jsem mu ten druhý, jo? Jo. Jo, tu už jsi vzal, dobrý. Tak já jsem ten druhý. Munici bereš? Náboje by měly být dvoje, tak... Náboje by měly být dvoje, tak... Já si jedny vemu, teda. Tak a teď moment. Já se pokusím vytáhnout drona a najít ty naše operátory. A tě můžem vytáhnout. Taky mám drona. Tak ho vytáhni a zkus projet nějakou tu oblast. Jo, ono vlastně, když to najdeme, tak ono to označí, nám to ukáže ten marker automaticky, abychom věděli, kde máme jít. Tak to je easy doplnění baterek. Jo, a když to necháš úplně dojít, tak je ten dron na cooldownu. Myslím půl minuty nebo kolik. Jo, takže když to člověk pohlídá, tak to můžeš používat furt, ale když necháš tu baterku dojít úplně do finiše, tak je tam půl minuty cooldown. Plus minus. Deploying drone.
Dron umí jumpovat oknem. Nice. Výborně. A, nazar. Vidím tvýho Leona. Jo. Nazar pojízdný, kolego. Ti vydrží tak dlouho? Už hážu třetího. Jo, protože já mám vylepšený Leona už. Aha. Tak mám utařený nějaký technologie. Ale tak ty si vlastně neprosákuješ oknem, co? No tak já myslím, že to nemá jako nějaký z té velký vliv. Jestli skáču oknem nebo ne. Tak další dron, jeden. Nechápu, jak do toho stíhá tak rychle mění baterky. A je druhá munice. Času máme ještě poměrně dost, ale hlavně, aby jsme je našli. S tím dronem bys měl mít možnost, já nevím teda, já to mám na trojúhelníku, ale můžeš skenovat. Pomocí toho. To udělá potom takový ten červený outline okolo NMáku. No. Jo, později si můžeš odemknout tady toho drona, který ho mám já, a ten to dělá automaticky. Tady ten. Máš označenou munici potom. Našel jsem je. Jednu jsem vzal. Dobrý. Máme navazený objektiv. Tu je to vyčištěný. Mm-hmm. Akorát u nich ještě ne. U té munice jo. Jo, u munice, ale ne u nich. Už jsem našel ten to místo, kde jsou ti naši zašití. Tak jo, a teďka. Vidíš tady ty šlahouny, které z toho trčej? Jo. Tak ty se budou snažit toho operátora nám sebrat. Takže jakmile ho začneme tahat ven, ono to tady budou tak tady ty vidíš tady dole? Tak ono to začne svítit. Když to začne svítit, střel do toho. Okay. Jo, musíme je rozbít. Tak jo, důvod hardware. Jeden out. Parasite is fighting back. Pull our operator out of the arc tree. Pozor, můžeme to i posrat, jo? To je tohle. Ale dobrý, jde ven. Výborně, jde ven. Mamo, dobrý. Mamo, dobrý. To je první ze dvou. Jdeme k extraction. Pořádku. Cíl vytažený. Nemají být dva? Automaticky. Když je vytáhneme, tak oba dva zachráníme svýho. Aha. A dál? Jo, že
ty to vlastně jakoby vidíš, že zachraňujeme tvýho, a já to vidím, že zachraňujeme mýho. Víš? No takhle. V tomhle tom je to, to zjednodušený, že nemusíme dělat ty záchranné operace dvě, ale automaticky, když ty tam máš jakoby operátora, který ho musí zachránit, tak tím pádem já zachraňuju i svýho, pokud tam mám. Jasné. Tak a můžeme do airlocku. Tady je munici a věci. Abilitu si můžeš vzít. Tu já sebrat nemůžu. Já mám ten heartbeat senzor. Mám plnou kapacitu. Dobrý, tak můžeme dál teda. Mám ještě. Jo, reaktek, to jsou granáty, však si vem. Dobrý, a můžeme teda do airlocku. Tu munici zás? Nepotřebuju zatím, já mám docela dost. Mám tady necelých 600 do UMPčka a 273 do pistolete v klidu. Jo, not applicable to the operator, jasný. Tak zatím pohoda. Jo, jinak hra potom dynamicky škáluje ty objektivy a počet nepřátel podobné věci podle toho, kolik je hráčů v lobby. Jo, to je to, co jsem zmiňoval na začátku, jak to je, no, jestli dva mají stejně jak čtyři. To znamená, že je to vybalancovaný jak pro single player, tak pro plný tým. Jo, vlastně tím jakoby i odpovídá to, kolik těch enemáků tam je, kolik tam je hnízd, jak těžké jsou objektivy, kolik toho musí splnit, jo, podobné věci. Your transceiver will send data to the pioneer. Reloading. Tak vypíšu mu plný stability. To zrovna nemá s tlumičem. Dobrý, oskenovaný hnízdo. A zlikvidovaný hnízdo. Že mrtvý emzák je dobrý emzák. Tak nějak. Jo, bacha, tady na ty žlutý kuličky, bacha, jo? To je třeba to je přičucné. Tak pozor, teď když tohle to aktivujeme, tak budou animáci, jo? Tomu se nedá vyhnout. Go to the first scanning area. Tak první scan je tady někde, 7 metrů. Máš na sobě koule. Asi hotovo. Asi plnou prdel, že? Jo, dobrý. Jo. Už to složilo. Tak a pozor, v tomhle to musíme zůstat. V tomhle poli. Jinak se přeruší scan, jo? Jdu záda. Dobrý.
Spiker dole. Dobrý, první máme hotový. Už jsme nahoru. Jste někde schody? Jo, vůbec, nejsou. Shit. Jo, tudy nahoru, pojď za mnou. Reload. Mám pěkně. Už jdu. Tudy. Jo, tady na schodech, v pořádku. Pokud by tady nemuselo být tolik toho šitu na ty zemi. Medkit. Tak se vlem. Já to nějak vydržím. Dobrý, tady na to pracuju. Bacha, netíram! To je zase hotejku, dobrý. Další! Mamo! Tam jich je. Jak na prcanek, vidím. Páda čistý, dobrý. Mamo, pojďem. Záda! Dám. Tak, a teď jde dole. Tak hodím jumpa. Je tam moc. Bude na mě vytvory. Mám je, dobrý, mám je. Zada! Ten. Stay low, stay low, extra low. Máš tam ustačený evakuační bod 60 metrů. Můžu ti nějak odnést? Když najdeš moje tělo, tak jo. Odnést mě můžeš. To je tady v tom... v té montážní pěně. Ale bacha, můžeš mít tom pistoli teďka. Dá se to nějak obejít? Nejsem si jistý. Mám takový dojem, že tam je jenom jeden ten bod. Na ten výsadek. Když budeš střílet do těch výrůstků, co mají na zádech, tady u těch parkantů, tak bouknou na jednu ránu. Takhle, když odstřílíš ty hnízda, tak by se měli přestat spawnovat. Protože nebudou mít kde. Abych to chtěl sneaky nějak. Ty bys tak vždycky měl možnost. Reloading! Přesto fialový se dá projít, přesto zelený ne.
Jo, nalož mě do toho. Prvně. To je jedno, nevadí, nevadí, nevadí. Mělo by to být v pohodě. Myslím, že bys to taky mělo započítat, i když jsi mě měl na zádu. Myslím, že bys to mělo započítat. Jo? Tak dobrý potom. Dobrý. Ok, já teda musím počítat s tím, že bude trošku dohachlovaný ten operátor, jo, že nebude na plným zdraví, ale... Dámy a pánové, tady to aktuálně pro všech zapíchnu, doufám, se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodnotit, komentovat a na viděnou u dalšího videa.